Máme tady třetí den evropské RMA kvalifikace, kde probereme veškeré zápasy, které se za ten den hrály. Sners tady měl dneska opravdu obrovskou příležitost se dostat tímto jediným utkáním na Major, který právě odehrál proti týmu Cloud9, kde naopak Falcon se Sašou Simplem byli jediným tímto utkáním od katastrofy a mohli tak nepostoupit na hlavní událost roku v Šanghaji. Ještě předtím, než se ale podíváme na dnešní zápasy, pojďme hodit rychle očko na zápasy, které právě rozhodovaly o prvních týmech, které se dostanou dál. A jaké tady bylo vlastně to derby týmu Eklot versus Sinners? Ještě se předtím pojďme ale podívat na úžasný způsob, jak prodat CZ skiny s krásným bonusem navíc. To Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem AVKOCZ, díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je opravdu fakt instantní. Vyberu si skiny, který chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCZ, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Tak jako to nejlepší jsem si nechal nakonec. Falcons Best of na utkání prohrávají proti týmu Soul 13-5 na mapě, tak které absolutně nechápu, proč ještě vlastně hrají, a to Anubis. Byl tedy opravdu katastrofální. Za Tečka nebyl schopni udělat smysluplný execute nebo k něj i něco společného aspoň. A to ani nemluvím o jejich CT straně, kde se jim to všechno rozsypávalo jak domeček z karet. Stačí se podívat na 16. kolo, kde si jsou prostě tak vyběhnou na site, kde doslova Falcons nejsou schopni nic udělat a vypadají naprosto bezmocně. No a to tedy ani nemluvím nakonec o dnešním zápase. To se jako tady všichni připravte, protože takový dno tady Saša Simple ještě snad nikdy nezažil. Na ně prohráli do Maus ve stavu 1-2, i přestože na první mapě dostali přejezd 13-4. Maus hráli úžasně, byl to takový ty Maus, který moc dobře právě známe ze skupinovky. Ukázali nám, že Navi se opravdu dají obehrát, navíc vyhrané Inferno na Deciderů proti Navi také jako přece jenom říká o něčem, že jo. No a nakonec tady máme Vitality, který nakonec porazili Face. Vitality tady opravdu předvedli, že jsou pořád ještě dobrým týmem, i přesto, že hráč Spinks po Majoru pravděpodobně už s nimi dál pokračovat nebude. No tak jo, chlapáci, tak se konečně vidíme v celé krásné parádě a jdeme se podívat na dnešní zápas. Ekloti tady mě hrát proti Sangal o možné udržení v kvalifikaci nebo o smutném konci ve stavu 1-3. Musím říct, že tady ale chlapci vypadají docela dost dobře i na nepřátelském piku teda Anubisu, který teda mimochodem urvali ve stavu 13-10 ve svůj prospěch. Takhle podle výsledku se může zdát, že to bylo fakt opravdu vyrovnaná hra, ale jak já teda rád říkám, ze začátku bylo fakt opravdu vidět hned na prvním místě, kdo tady z těchto dvou týmu byl právě na tom koni. A kdo tady opravdu hraje tak nějak tu svoji hru? Přece jenom 6-11 vyhrávali, kde si málem teda dokonce nechali i ujet ten vlak. Naštěstí to tady takhle uzavřeli krásně, žádný comeback se nekonal, stejně jako tento totální přes na druhé mapě a to ve stavu 13-6. Opět teda chválím Nubíka, který si má Tomesto Major zatím asi líbí nejvíc. Vitora teda s Krázem a vlastně nakonec teda všechny z Eklotu, protože takový soupeř, jak vidíte, tak jim rozhodně nedal zabrat. No a jako další tady máme možná třešničku celého tohle z toho dne, Sinners versus Cloud9. Protože oba týmy tady odděluje poslední jeden zápas na to se kvalifikovat na ten slavný Major. Jestli jste si všimli, tak Sinners mají naprosto skvělé začátky so far na tomto turnaji. Opět krásný start 2-0 a Eko, které si pravděpodobně už připíšou k sobě. Okay, Boomish, that's a special move. Flying through the sky with the MP9. So a 2v3 is not impossible to flip back. Ale kdepak, Cloud9 rozstřílili svoje pistolky a z nechutných střel, které tady poslali, tady dostáváme do klatče 2v2. Gonna try and find a little bit of safety, new position on the barrels, hard clear. Oh, God bless. He had the 180 back again and he still comes out on top of the kill. Ajajajajaj, Bašte toto měl opravdu zabíjet, jestli chtěl vyhrát nakonec tohle 100 kolo. Bohužel se teda nepoštěstilo, stejně jako tady, kde hříšníkům prostě bohužel chyběl čas. Cena zhráli opravdu hezky, bylo fakt krásné vidět hříšníky držet krok, ale přeci jenom tady prostě někdy chyběly ty opravdové individuality. Není přeci jenom ideální vidět top fragera Sinners vlastně IGL-ko Baštu, který tady má prostě nejvíce killů. Na druhou stranu, Cloud9 rozhrávali své individuality v té nejvíc důležité chvíli. The first half, you need a hero moment like this to just get you that extra round to play with, and what a hero moment it was from IC.
Do druhé poloviny teda si nešli bez položené bomby hned v prvním kole a nerozhodli se riskovat teda i do toho dalšího kola. Bohužel i tady ty MP9 byly fakt opravdu bolestivé na blízko a ani full buy se nakonec nepodařilo vyhrát. Sinners tady ale nakonec potřebovali zastavit tento náskok, který se tady právě Cloud9 začali budovat. Nešlo to ale bohužel v žádném kole. A více jak jedno kolo vyhrané za téčka se jim tady urvat nepodařilo. A Boomage je tímto jednu jedinou mapu od postupu na Major. Jak ale asi víte, tak Pick Vertica byla opravdu ideální možností pro Sinners. Hříšníci jsou opravdu fakt dobří na této mapě, nebo minimálně v minulosti drželi streak vyhraných her na této mapě, takže oni opravdu budou vědět, jak hrát teda Vertigo. Sice to tady nebylo úplně clean, jak jsem si teda myslel a předpokládal, že přeci jenom bych neřekl, že by teda Cloud9 jako byl právě ten tým, který by byli jako nějací ty velcí odborníci na této mapě. Přeci jenom mají Boomage, který právě hrál za svoji zlatou éru prostě v Navi a tam úplně Vertigo, že ho neměli rádi, že ano. Jestli si ale myslíte, že tohle to bude opravdu jednoduché i na té třetí mapě, tak děláte fakt obrovskou chybu. Představte si, co tady jenom musí cítit tyto oba dva týmy v situaci 11-11, že pokud prohráte tohle kolo, tak pravděpodobně i celé utkání, kvůli kterému budete muset opět doufat, že zítra snad už to konečně vyjde. Sinners tady nakonec jdou na Bčkový site a jen se teda podívejte, jak to tady dopadlo. Here comes Shock, the hero of the last round into the open. Shock is down first, heavy guard with a double and enters at the back of the bomb site, a 1v4 here for Oscar. And he'll move into the open. It's a great quick shot. Well, the plant is now coming in under that window for Oscar. Close to the double doors. Here comes the util. And he goes for a quick shot, one that won't work for him, and at least there's some extra cash. Sinners tady mají ale opět peníze na nákup. Tentokrát se jim ale daří dostat do sajtu a tohle to buď bude buď prodloužení nebo zdrčující porážka, kde byly právě pár kol od účasti na světovém šampionátu. Tento jediný molotov tady vyhrává tuto hru pro Cloud9 a mezi tím, co oni se teda radují, tak Sinners si balejí svoje věci a doufají, že zítra jim ta štěstina konečně dopře. Protože tam opravdu fakt půjde o všechno. A nevím jak vy, tak já se za Sinners opravdu docela dost bojím. No tady bez většího překvapení poráží SO 2-0 a tím se tak dostávají do hlavního elimination fáze vlastně majoru, což asi pravděpodobně z nás teda každý čekal. Venom se tady zachraňuje a odehraje takhle aspoň jeden den ještě na kvalifikaci. A Face nakonec tady dokonce poráží i Fnatic, čímž také teda postupují na major. No ty se mě teda tady takhle zeptáš, kde je teda ten Sasha Simple, co vlastně teda se stalo v jeho zápase, že ano? No pojďme se na to takhle rovnou podívat, protože to je to pravděpodobně nebude úplně to nejlepší, co tady jako fanoušek CSK prostě budete chtít jen vidět. Takže se připravte, vemte si nějaký brýle, abyste si nespálili oči. No začneme takhle rovno ze startu prostě mapou Vertigo, ze kterého jsem nebyl v šoku ani já, ale i dokonce sama produkce PGL. To si tady totiž myslela, že Falcons tady úplně přeplo a že se rozhodli piknout mapu Vertigo jako svoji vlastní mapu. Což asi jako už bych se asi ani tomu nedivil, že ano. Díky bohu, že tady z tohoto metu není konečně aspoň mapa Anubis. No a jak si myslíte, že tady asi mohla skončit teda mapa Vertigo, když to je právě jako jedna z těch map, kterou tady Sasha Simple prostě nehraje? To je, co byla mimochodem Simplova třetí hra na mapě Vertigo vlastně na týden na úrovni. Ještě k tomu v tom zápase, kde opravdu jako jde o všechno, prostě zápas, který fakt rozhodne o tom, jestli tahle sezóna skončí teďkom pro Sašu, nebo jestli vlastně se ještě bliskne aspoň na tom majoru Shanghai. Možná by teda stačilo, kdyby aspoň ten jeho tým tady uhrál aspoň nějaký ten skosný zápas, nebo aspoň něco prostě předvedl, když se tady rozhodli takhle nezabonovat prostě to Vertigo. Bohužel Sasha Simple tady nakonec dělal, co mohl, ale ani jeho triple kill nestačil k tomu, aby vyhrál kolo. Nechci tady říct, že by Simple teda hrál vloženě nějak úplně dobře, jo, jako úžasně, také tady měl prostě svoje momentky, kde prostě se na to koukáš a říkáš si, jo, proč tady vlastně Sasha dělá to, co dělá, že jo. Simple se tady ale minimálně má jako podle mě na co vymluvit, prostě, že jo, hraje prostě Vertigo a tohle je minimálně pořád ta samá básnička dokola. Vůbec ale nechápu, proč tady prostě Falcons banuje Inferno jako permaban a nezabanují například Vertigo nebo Anubis, o kterém si teda z nějakého důvodu myslí, že mají dobrý nebo jako minimálně na úrovni, což jako hra a statistiky říkají něco jiného, že jo. Jako chápu, že prostě máte svůj gameplay, jo, který se musíte držet a tak dále, ale nemusím mi prostě vědět na to, abych viděl, že prostě tohle to nefunguje a nechávat Vertigo v takhle důležitém zápase je prostě jako sebevražda. Samozřejmě, že Falcons tady prostě prohráli na této mapě. Co prohráli? Dostali totální klepec. Prohrát 13-6 proti týmu, jako je Gamer Legion,
to chce fakt koule. Naštěstí teda na svém pekuňu dali aspoň trochu svým fanouškům teda nějakou tu naději a zastavili tak neúspěšný comeback Gamer Legionu 13-7. No ale mapa Mirage, připravte se, to byla fakt jako hra sama o sobě. Ještě než se podíváme na to špatné, pojďme se teda zlepšit náladu a aspoň se kouknout na ty hezké chvíle a zazpomínat na toho starého, dobrého Sašu Simpla. Simple did all he could really. That's smoke on the bomb, but unless he's going for the stick, it's not gonna happen. Teda dobrá Simple Show tady zase opět nestačí na vyhrané kolo, jak už to je tak nějak tady zvykem. Podívejte se tady ale všichni se na tu tabulku a zkuste se nezačít prostě usmívat, to prostě tady nejde, že jo. Já ani tady nekomentuju to, jak prostě Falconové zahrají tuto 2v2 situaci. Slenzorp watches from afar, but an overpeak, an overcommit to that fight from Flamus. Spots one in the jungle. Snapy, který tady prostě ani jako asi neví, co dělá, prostě bere tu nejhorší pozici na světě z nějakého důvodu. Asi teda doufá, že mu teda někdo nevíde ze zad z rampy nebo z páce a s Galilem je prostě na pozici, kde ho můžu zabít ze 4 stran. To je prostě naprostý extrém. A řekněte mi po tomhle s tom, že prostě ten člověk si zaslouží být v týmu s takovými superhvězdami, který tady prostě Falcon chce postavit ve svém týmu. Nejhorší na tom všem je, že se to opakuje dál. Situace, kterou by tady normálně silný tým zahrál aspoň nějak trošku společně a vyhrál takovýto retake i přesto, že mají prostě pistolky. Falcon si na druhou stranu to naprosto zahazují. A to je, co se prostě děje kolo za kolem. Další prohraná 2v2, další prohraná 2v2 a do toho tento úžasný take CT spawnu s flashem. Bravo týme, bravo, normálně vám tleskám. Já upřímně se jako divím, že Game Rage vám tady prostě nedali více kol. Opravdu jako chudák Saša Simple prostě v posledních kolech. Mně jako opravdu přijde, že on se takhle kouká na dopadá nahoru na ten kill feed a říká si, ach jo, s kým já to tady jenom hraju v tom týmu. Jako, to je prostě vtipný, jako to nechápeš. Jasně, že Falcons tady nevyhrávají další 2v2, na což jo, by to vyhrávali, že jo. Falcons si prostě nezaslouží účast na tomto majoru. A to je pro mě jeden z nejhorších týmů, které jsem tady jenom kdy viděl na majoru. Jasně, že tady byly asi logicky horší tým, jako to prostě neříkám, ale prostě když si představíte ten fakt, že jako nasypete tolik $1000 do výplat prostě měsíčně těmto hráčům, který prostě konzistentně předvádí takovouhle hru, to je prostě jako nepochopitelný, jako chápeš to. Game Legend vypotěli tento zápas a utkají se tak zítra v rozhodujícím zápasu proti Sinners o postup na Major. Na druhou stranu teda Saša Sim po tomhle nedokáže absolutně uvěřit. Every kill that's mattered, every chance for the impact it, and that round is not Game of Legion. Knock foul. No tak jo, dnešní zápasy máme u konce. Co říkáte teda na toho Sašu? Hru za co, teda jako do srandy. To ještě nevíte, ale jaký content jsem prostě tady pro vás měl připravený a tohle to docela dost nabouralo. Nicméně teda doufám, že jste si užili to videjko. Zápasy posledního hracího dne máte momentálně u sebe na obrazovkách. Dneska se ale budeme modlit za všechny české týmy a doufám, že se teda dostanou nakonec na Major. No tak jo, nezapomeň napsat komentář, hodit tam ten odběr a vidíme se zítra. Tak teď tady Saša Simple napsal na svůj Telegram, že neplánuje přestupovat do týmu Falcons. Takže uvidíme, kde nakonec tato legenda skončí. Nebojte se, vrátím se silnější, i kdybych byl benchnutý. Budu trénovat, dokud nestratím puls, abych vyhrál Major. By the way plus train minus vertigo co nejdřív. Plná svoboda na této mapě pro mě.